převratné novinky i zajímavosti, takové budou dnešní VIP zprávy. Dobrý večer. Andrea Verešová a Agáta Hanichová se na horách konečně ukázali na lyžích a snowboardu. Jejich styl jízdy mohli obdivovat pánové v Jasné v Nízkých Tatrách. Andrea ukázala své nové lyže bez zlatého vázání a Agáta se pasovala do role tygřice. Zpěvák Seal poprvé promluvil o rozvodu s Heidi Klum. V jedné z nejsledovanějších amerických show přiznal, že se oba stále milují. Heidi je prý tou nejlepší ženou na světě, se kterou prožil 8 krásných let a která mu dala 4 krásné děti. Herec a moderátor Jiří Krampol dnes znovu zaplnil titulní stránky novin, tentokrát ale s poněkud lehtivějším tématem. Bastardi 3 a školní výlet. Dva rozdílné filmy jednoho autora. Bastardi slibují opět drsnou podívanou. Prý i to, co se tvůrci báli do prvních dvou dílů dát. U komedie Školní výlet se naopak nebojí režiséři, ale sám autor. Daniel Hůlka má další zranění. Popral se v Jevanech v hospodě a přišel o zub. Na setkání týmu muzikálu Bídnici tak přišel v trošku bídném stavu. Mahulena Bočanová končí jako moderátorka Top Star magazínu. Už od března ji nahradí večírková královna Gábina Partyšová. Programových změn a novinek bude ale na všech třech Prima programech mnohem víc. Bezesporu největším lákadlem pro vás diváky by mohla být i nová reality show Hotel Paradise. A jsem moc ráda, že se na Prima Family v roli moderátorky vrací Martina Gavrieli. Tu jsme naší reportérkou Martinou Hřebíkovou nechali sledovat už od brzkého rána. 21.15 si nenechte ujít soukromá dramata. Zítra se na vás budu těšit opět. Na viděnou.